Tak to církev schytala. Dobré odpoledne, dobrý den, vážení přátelé. Zase jsem se vypravil v Praze i mimo Prahu, abych poslouchal mezi lidmi a četl jsem si denní tisk, co se v něm píše. Dneska bych se rád zaměřil na dva prameny. Jedním pramenem je právo, které se široce zabývá tím, co tady páchá Nečasova vláda ohledně restitucí. Tam není jeden článek, který bych nechal na Nečasové vládě a církvi nit suchou. To byly ty slušnější věci. Dokonce tam byl článek v právu i mého bývalého učitele z Vysoké školy ekonomické. Já nevím, jak on chudák malý se dostal k pánbičkářům, protože tenkrát mě připadal ještě normální. No a dneska už je to starý pán, takže asi moc normální nebude. Navíc se prošel takovou kauzou nepěknou, za kterou pak trpěla jedna paní polorektorka, která si myslela, že se dá podvádět. Ale podstatně, že když i takovýhle člověk, který já jsem považoval za něco, co žije a naprosto mimo realitu a mimo tento život, se odváží napsat do práva obrovský článek proti církvi, no tak to vám řeknu, to už je teda rána. Ale to by ještě pořád šlo, tam jako jenom třeba Petr Kellner hovoří o tom, že jaká je to sprostota od Nečasovy vlády, že prostě ona nemá na chudáky, aby jim přidala, nemá na učitele, nemá na toho, tady ze sebe dělá obrovskou chudinku. No a přitom teda pan profesor v klidu tam vyloží, že by ho teda zajímalo, kde teda vláda těch 137 miliard vezme. A jestli opravdu chce teda ukrást ty pozemky nám, kteří tady žijeme, aby třeba už jsme nemohli do lesa na houby. Ale to byla ta milosrdnější část. Já jsem poslouchal dva podnikatele, bylo to v takové bohatší restauraci a já nemůžu vůbec publikovat slova, které tam šly. Já nemůžu vůbec publikovat rozhovor, pochopitelně teda rozhovor na adresu Nečase a církví. Řeknu vám, že skutečně takovou snůšku nejsprostějších výrazů směrem k papežovi, směrem k církvi, směrem k premiérovi, směrem k těm, kteří jsou cudně nazývaný gáji. Já nevím, jak jsou prostě cudně nazývaný, oni je tam nazývali docela normálně teplouši, že jo. Jak se to zná? No prostě to byla snůška zprostat, že vůbec nemůžu ani snad ty nejjemnější slova publikovat. Jak jsem vám minule říkal, že už jsem zaslechl dva druhý slov a já samozřejmě vždycky to zapomenu, protože přeci jenom se pohybuju trošičku slovníkem v jiné kategorii než té šesté cenové, ale zase tam padlo. Jo, teď si vzpomínám právě, ano. Nemůžu to říct, já to musím jenom vytečkovat. Ty církevní synové. Vy, kdo jste Češi, tak asi víte, kdo to je, jak to pak pokračuje. A to bylo opravdu, teda opakuju, doufám, že se nikdo nepokusí ani to vystřihnout, ani to nějak zneužít, protože tady jasně vidíte, že jenom cituju, ten pramen bych mohl třeba i citovat u Šnelů. A jde totiž o to, že tihleti lidé, kteří používali ten nejsprostější kalibr, jaký existuje, vlastně byli tou naší vizitkou. Já bych sám taky mohl nadávat. Já bych mohl plít na tu církev. Teď mám nahrávací zařízení a můžu to poslat i na síť, i do televize, i kamkoliv. Ale přesně podle toho, co dělá lékař. Lékař přeci nemůže řešit až konec nemoci. On musí zabít ten začátek a zabijeli začátek, no tak pak se tím automaticky vylečí člověk. Čili já bych chtěl znova připomenout, že tihle dva pánové, mimochodem každému z nich stál Mercedes tam za rohem u té hospody, že jo, takže to byly ty správní řízci podnikatelský takových 35 let. Takže tyhle ty pánové naprosto jasně říkali, ať tady uděláte, co tady uděláte. Za prvé,
Neexistuje žádný bůh, žádný slátaniny o tom, že se kydá, o tom, že někdo stvořil svět za 6 dní, když tady prostě my jsme dneska na Marsu a když si Američani nebo Rusové usmyslí, no tak pojedou na Venuši a když si usmyslí, tak půjdou tam a nikde toho Boha nevidí. Já bych všechny ty darebáky, ať jsou to muslimové, ať jsou to křesťani, ať je to kdokoliv, ať jsou to třeba vyzývatelé krokodýlů, já bych je prostě nasázel do raket a tam bych je proháněl třeba 30 let tím kosmem a až toho svého Boha najdou, tak ať ho přivezou ukázat, ať ho vyfotografují, ať cokoliv udělají. Edy, to jsou naprostý nesmysly tohle, to jsou úplně idiotštiny. A ty podnikatelé to tak skutečně nazývali těmi pravými slovy. Jenom tam připojovali další ještě ty hajzlové a tohleto, tak to už je v celku normální slovník, že jo. Označovat církev za hajzly a vládu za hajzly a tohleto, to nad tím už se asi tady nikdo ani nepozastaví pomalu. No a pak tady ale byla druhá věc. Já už jsem vám mnohokrát říkal, že po první revoluci, kdy ty cinkáčkové a všichni ty kryplové, co si mysleli, že kapitalismus je bůh ví jaká výhra, tak teďka najednou jsou v kleštích. A oni jsou v kleštích podnikatelů. A oni jsou v kleštích všech nás, který máme školy. Já někdy, kde to jde, dokud to nehoří, tak to řeším smíchem nebo nějakým takovým způsobem, že schodím dotyčného, který se chce snad naparovat, vytahovat nebo něco snad vzít. Ale pak, když jde do tuhýho a pak, když ten dotyčný si začne hrát na pana Koženýho a tamhle toho pana, jak žije v té Africké republice a jak tam snad je spolčený s mafií a já nevím s kým vším, takže potom teda vytáhnu i ten těžký samozřejmě kalibr, kterým do nich střílím, protože oni tihle ty slintáci, co tady jsou okolo nás, si musí uvědomit, že na jejich zádech se vyšplhala nová generace těch nejtvrdších podnikatelů, těch bezskrupulózních lidí, který vám vrazí dýku ze předu, ze zadu, z boku, kudy chcete během vteřinu vytáhnout dýku a vrazí vám ji do těla. Takže tahle ta skupina už tady přebírá tu moc. Ta pochopitelně chvilku ještě bude zápasit s politickými stranami, ale pak už to vezme pevně do svých rukou a včetně pana Babiše, včetně těch dalších, začnou všem ukazovat, zač je toho loket. Tam už nebude existovat žádná ODS. Tu ODS, na tu jsou sami vlastní podnikatelé tak dožraný neskutečně, že tu rozmelou na prášek z té ODS nezbyde vůbec nic. I pokud jenom sleduju noviny, už ani z TOP 09 nezbyde nic. TOP 09 už údajně podle statistik se potácí až za KDU ČSL. Dovedete si představit, co se stalo za 24 měsíců a to už pouhých 12 máme před sebou, protože pak se naplno rozběhnou volby. Co se stane až 11. a 12. října? Ty lidi, jak jsou rozzuřený, tak skutečně tady řeknou té pravici, z vás tady nenecháme ani jedinýho. A až se prostě všichni bývalí poslanci, senátoři a tak dále, opravdu odprázní z těch lavic, až už nebude vůbec možno diskutovat o tom, kde jaký gurmán z ODS, který tam krat a který dělali, já nevím, jaký zlotřilosti, tak už najednou k těm penězům nebude moct. No mimochodem teda jsem na závěr nesmírně potěšen, nesmírně, protože jedna zpráva o odhalování korupce policií za druhou chodí novinama jak na běžícím pásu. Ministerstvo školství, podvody, korupce, ministerstvo obrany, podvody,
korupce. Dneska v Právu říkali, že by se měl Vondra stydět, že už měl abdikovat po tom malé ruce, měl před rokem a půl a ne ze sebe dělat šaška. No prostě ty novináři jim dávají zabrat, že já pokud to jde, tak si ty noviny fotografuju, ale oni to dělají jiný za mě, že si je fotografuju a třeba za 3 roky, až už tady bude úplně jiná situace, tak se pak podíváme, v jakým élentu, v jakým srabu a s jakými opravdu kripli jsme tady žili.